Rapida jsme si vybrali, protože jsme se chtěli odkázat na historii, jelikož vlastně dřív se vyráběl také Rapid a všechno to byly jenom kupéčka, takže jsme použili Rapida Spacebacka a z toho jsme předělali také na kupé, akorát modernější verzi. Na celém projektu si nejvíc vážím toho, jak se náš tým naučil spolupracovat. Týmu a co by se mi spolupracovalo celkově super. Moje role v týmu a co by byla mít na starost část automechaniku. Moje role byla dostat karoserii do tvaru kupé. Moje role v týmu a co by byla, že jsem byl zástupce auto a kliniku. Jsem hrdá na ten náš tým a na to naše auto, který jsme vybudovali. Učitelé odborného výcviku dohlíželi na práce a pomáhali s obtížnými úkoly a co se týče učitelů teorie, tak ti nám ve všem vyšli vstříc, zajímali se o projekt a spolupráce byla více než dobrá. Já vždycky třeba, i když je ten audit před těma členy představenstva, tak já cítím takovou tu píchu, no, že jsme jako středem pozornosti, že jsme něco vytvořili a to nejsem sama, to třeba i ty holky jsou takový úplně nadšený, že se jim to hrozně líbí, ale ještě to pojede dál, tak myslím, že ještě budeme cítit tu píchu ještě hodně dlouho. Já jsem s nima úplně spokojená s těma barvama. Jsem je chtěla od začátku i černou, i červenou a tak se mi to splnilo. Bylo více variant, ale prostě tady ta byla favoritu do začátku, takže s tím jsem spokojený úplně nad míru. Já jsem asi nejvíc hrdej jakoby na ten celek, že když nám to přijelo z karosárny, tak na tom bylo spoustu práce, že jsme to zvládli, protože bylo to ohromně těžké od dveří, které se prodlužovaly, takže jsme to museli tmelit, dávat to do plniče. A můj pocit teď je prostě hrdost, no, prostě člověk je pyšnej na to, co udělal. Do projektu bych šel znova na 100%, protože to je jedinečná zkušenost do života. Pro mě to znamená jakoby dětský sen, že každý malý kluk si vždycky chtěl udělat své vlastní auto. A teď, když o to mají zájem i novináři z jiných zemí, tak je vlastně nadšená, že v něčem takovým jsem a že tam se mi s mýma kamarádama. Tak pocity jsou určitě skvělý. Máme obrovskou radost, že se nám podařil tento těžký úkol, který jsme si na začátku dali a vlastně z té verze, kterou jsme viděli jenom na papíře, se stalo něco skutečného a to je úžasný pocit. Určitě jsem spokojený s tím výsledkem. Já si myslím, že to je asi zatím nejlepší z ACOBY, že je další ACOBY mají co dělat, aby se dostali na o tu laťku výš. Design auta pro, jakoby za mě je perfektní. Líbí se mi. Skoda. Simply clever.